Žlutomodré Teplice přivítali ve své domácí ligové premiéře Viktorii Plzeň a od začátku si získali převahu. Hned ve druhé minutě měl možnost Verbíř, ale neuspěl. Plzeň výborně bránila, ale z breaků rovněž nic nevytěžila, jako v tomto případě Studeník. Rozhodující moment zápasu přišel ve 42. minutě, kdy po přihrávce Fouska dal Marián Řízek vítězný gol domácích. Před více než 8000 diváky porazili Teplice Plzeň poprvé od návratu do ligy poměrem 1-0.